V Kladně v areálu Poldi se dnes ráno zřítila část nevyužívané haly. Pod sutinami zemřeli 4 lidé, 3 jsou těžce zranění a není jasné, kolik dalších lidí ještě pod troskami zůstává. Snaží se je vyprostit hasiči i záchranáři z Kladna a Prahy. Na místě máme naši redaktorku Veroniku Švihalovou. Veroniko, dobré poledne. Víš už od záchranářů, kolik lidí ještě zůstává pod sutinami a co na místě dělali? Dobré poledne z Kladna, tak podle našich informací se zřítila část haly o rozměrech 30x50 metrů. Zatím ale ještě není jasné, kolik lidí zůstalo pod těmi sutinami. Každopádně ty 3 zachráněné oběti jsou ve velmi vážném stavu. Podle mluvčí středočeské záchranky byl jeden z obětí převezen do ústřední vojenské nemocnice vrtulníkem, má těžké poranění hlavy a bérce. Další z mladíků je podle našich informací v nemocnici tady v Kladně na chirurgii, má amputované obě dvě končetiny. Policie zatím nechce prozradit vlastně, co ti lidé v té hale dělali. My jsme tady namluvili s příbuznými a známými těch obětí a podle nich šlo o partu romských mladíků, šlo většinou o příbuzné. A byli to opravdu mladí lidé do 30 let, kteří do té haly chodili prý pravidelně poslední týden a rozebírali ji tam, protože se snažili schánět nějaké železo a další věci, které pak následně odnášeli do sběru. Mladíci říkali, že včera večer ještě upozorňovala policie na to, že by měli tu halu opustit, rozdělala jim pokuty, oni se ale následně do haly vrátili a začali ji teda rozebírat. A podle našich informací právě to, že si odnášeli nejrůznější kovové artefakty, tak způsobilo to, že se porušila ta statika té haly a to následně způsobilo celé té zřícení té části té budovy. My zatím budeme ještě celou situaci sledovat a budeme vás o ní informovat dalších pravidelných živých vstupech. Zatím ještě tady není známo, kolik obětí zůstalo pod sutinami, protože probíhají záchranné práce. To byla z Kladna Veronika Švihalová, díky.